Pro nás je to vlastně to správné rozdělení těch segmentů, aby jsme byli schopni s nima efektivně pracovat, protože je potřeba říct, že Astratex a výběr spodního prádla je velmi specifický a nefungují proto úplně jako klasické věci jako persony a podobně, protože tam je strašně důležité sledovat to jako zákaznické chování. Protože na základě toho chování my jsme potom schopni rozpoznat, v jakém segmentu se nám ta zákaznice pohybuje. Říkám schválně zákaznice, protože chlap je statistická chyba, máme jenom 3% prostě zákazníků mužů, který stejně z velké části koupí dárkovej voucher. A vlastně my potřebujeme vědět, jestli to je jako pravidelná zákaznice, která prostě obnovuje pravidelně šatník, jestli je to zákaznice, která experimentuje, to znamená zkouší nové věci, ale většina těch zákaznic, který nakupují pravidelně, tak nakupuje poměrně jako stejné věci, protože ten výběr správné velikosti, správného střihu je docela věda a když ta zákaznice na to přijde, tak potom je vlastně pro nás ideální. A proto my jako všechno směřujeme k tomu, aby jsme správně rozpoznali, kdy tenhle ten okamžik nastává a podle toho s ní potom dokázali komunikovat. My jsme hodně specializovaní na nestandardní velikosti, protože pokud máte prostě v nějakou klasickou velikost, prostě, kterou koupíte kdekoliv, tak úplně nejsme pro vás nebo jako pro zákaznici primární volba, ale v okamžiku, kdy je to jakýkoliv nestandard, ať už větší, menší, nesouměrný, nebo nějaká prostě predispozice, kdy vadí prostě i běžný střihy, tak vy máte problém si tu podprsenku vybrat. A to z toho pohledu, že většina té naší konkurence má třeba jednu, dvě podprsenky pro tu danou velikost. A to vás jako ženu neuspokojí, protože si chcete prostě furt vybírat, chcete mít nějaký hezký střih, chcete prostě, aby se to líbilo. A v tom my máme tu filozofii, že se pro tu každou velikost snažíme mít v nabídce jako velký výběr. A tohle je ta hlavně naše jako konkurenční výhoda, díky které ty zákaznice to mají jako rádi. A já dám příklad. Typicky víte, že prostě zákazník na e-shopu obvykle na něm netráví moc času, pokud to nejsou nějaké složité věci, typu nový auto, nějaká složitá elektronika. Ale u nás zákaznice běžně projde třeba jako 20 stránek jakoby v katalogu a prohlíží primárně přes fotky, protože opravdu jako nakupuje očima, protože si chce vybrat to nejhezčí. A ty zákaznice třeba ani moc nefiltrujou. Protože my jsme se na to specificky ptali a zákaznice potom odpoví, já se bojím, že kdybych si zafiltrovala jenom tu svoji velikost, tak přijdu o nějaký hezký kousky prádla, který by se mi mohly líbit. A nemám problém si na to prádlo počkat, pokud zrovna v té mý velikosti není. A my se snažíme držet, pokud jsou to stálé nabídky a nejsou to limitované věci, aby vlastně ta skladová zásoba byla pokud možno kontinuální ve všech velikostech. Samozřejmě v současné době to je složitý, protože ty výpadky vzhledem k těm problémům v těch dodavatelských řetězcích jsou, ale potom je důležitý umět tý zákaznici i říct, že ať se nebojí, že ten daný kousek prostě bude dál v budoucnosti k dispozici. Ta filozofie Astratexu je, že my chceme být partner pro celý život, to znamená, to tělo i ten způsob uvažování té ženy se mění, jinak prostě funguje ve věku 25-30 let, jinak když přijde mateřství, jinak když potom prostě stárne. A pro nás je důležité to poradenství, protože my vlastně už asi rok a půl máme v Holešovicích, kde sídlíme, takzvaný Bra Fitting Centrum, což je prostě odborná poradenská, řekněme jako showroom, kde máme dvě specializované prostě bráfiterky. Funguje to tak, že zákaznice se tam může objednat, ty bráfiterky se jí hodinu věnují a vlastně jí poradí s tím výběrem. A my jsme si tohle centrum pořídili primárně proto, že jsme si potřebovali ověřit, jestli ten náš digitální nástroj, kde prostě taky umíme poradit tu velikost, opravdu jako funguje, sedí, potřebovali jsme si získat nějaký kontext a vlastně je to pro nás obrovsky cenná zpětná vazba. A výsledek, který možná překvapí jako hromadu lidí, je, že 8 z 10 zákaznic má jako špatnou velikost podprsenky. A ne jako, že se to liší o malinko, ale o dost. A vlastně ty zákaznice, které projdou tím fyzickým Bra Fitting centrem, tak nemají prakticky žádné vratky, protože jsou spokojení. Vidíme u nich často, že prostě potom kompletně vymění šatník, z čehož taky usuzujeme, že to funguje. A proto tenhle ten koncept hodláme rozšiřovat a chceme ho postupně vlastně mít ve všech zemích, kde působíme, aby v každé té zemi aspoň to jedno centrum bylo. Protože zase, ano, jsme e-commerce hráč, prodáváme prostě primárně na internetu, nebo jedině na internetu, nemáme žádnou fyzickou prodejnu, ale do toho Bra Fitting centra nemá problém přijet zákaznice z Brna nebo z Ostravy, protože to spojí s nějakým výletem, ale stojí za to, když ji někdo dokáže poradit, aby prostě měla. Protože pán dámě neporadí, jestli má správnou velikost, to je potřeba taky říct.
potvrdila nám nějaké věci a hodně nás překvapila třeba z dopadu na věrnostní program. Protože my jsme měli takový klasický věrnostní program, kde byl prostě nějaký cashback, nějaký úrovně, prostě levely, řekněme, té zákaznické jako báze. Ale ukázalo se, že tenhle ten jako program je vlastně pro většinu těch segmentů k ničemu. Že mu nerozumí, neznají ho, vůbec ho neumějí využívat a využívají ho primárně ambasadorky, který vlastně ani moc nepotřebujeme, aby to jako využívali. Takže vlastně na základě tohohle z toho my celý ten klub měníme. Budeme příštím roce představovat novej a poměrně razantně jsme ho překopali. To je asi jedna velká jako věc, která z toho zešla. A druhá věc byla potom, že my jsme si třeba říkali, že u těch ambasadorek, že tam se nám nejlíp podaří prostě jako drivovat nějaký další nákupy, tou retencí získat větší frekvenci a podobně. A ukázalo se, že jsou tam jiný segmenty, které jsou vlastně mnohem jednodušší pro to výrazně zvýšit tu frekvenci nákupů a přinést ten dodatečný profit. Pro nás je to teď o aplikaci, protože vlastně chceme, aby celá firma s těma segmentama uměla pracovat a aby na základě nich vyhodnocovala. Protože samozřejmě něco je nějaká jako úvodní analýza, která vám to nějak rozvrhne. Tu si je schopný udělat každý relativně rychle, protože RFM analýza není nic světoborného, to stačí trošku selského rozumu, načíst si tu metodiku, napočítat si to na svých datech. Ale co je potom extrémně důležité, je umět to jako protavit dál. A vlastně my dneska se snažíme to dostávat dohromady jako drobných věcí. Používáme k tomu samozřejmě napojení na Exponeu, protože ty věci musí být automatizované, musí tam ty segmenty prostě v tom být vidět. A dám příklad zase, máme prostě nějaký doporučovací engine, takže když si vybíráte plavky, přijdete do katalogu na plavky, tak tam nahoře jsou bestsellery. A my ty bestsellery měníme podle toho, jakým jste segmentů. A jenom tím, že jsme tenhle ten experiment spustili, tak to přineslo jako dodatečné tržby ve výši 5,5 milionů. A to je jenom jediný blok na webu v jedné části katalogu, který máme. A velmi nás překvapilo, jak velká částka může být v rámci toho doporučování. A takže teď se snažíme vlastně takovýhle podobné experimenty dostat napříč jako celou firmou a nejde jenom o web, ale jde potom i o CRM tým, který vlastně řeší mailingy, jde o tým, který vlastně, nebo jde o zákaznickou, která máme tam nějaký aktivní navolávání a podobné věci. Jak už jsem zmiňoval to Brafitting centrum, tak vidíme u těch zákaznic, který přesně vidíme, že nám dvakrát vrátí v objednávku, to znamená, že jsme se očividně netrefili buď to velikostí, nebo prostě druhem toho spodního prádla, tak ji aktivně zveme do toho Brafitting centra, aby prostě přišlo, aby jsme ji dokázali osobně poradit. Takže tohle jsou takový další příklady z toho, jak se to snažíme dostávat do praxe. Ano, ale má to svý limity v tom, že nesmíte se na to vrhnout, jako my to děláme postupně, po jednotlivých jako částech a je to spojené s tím, že vždycky tam musí být vyhodnocení. Není jako zaručeno, že když uděláte personalizaci, že vám bude fungovat a samozřejmě nemá smysl dělat personalizaci, která přináší jako pár drobných, protože se vám nevyplatí to úsilí do toho dát. Na druhou stranu, jakmile to jednou začnete dělat, tak pak zjistíte, že jako replikovat ty experimenty a pracovat s tím už je vždycky s každým experimentem výrazně jednodušší. Skvělé. Bylo to vlastně ten dodatečný profit, tam byl cca 22 milionů, ale hlavně to jako potvrdilo to věc, že my máme starší jakoby skupinu zákaznic. Prostě, jak jsem říkal, sice neděláme persony, úplně neřešíme ten věk, na druhou stranu dokážeme se podívat, že prostě většina těch našich zákaznic je ve věku nějakých 35+, úplně nejčastěji je to prostě 40 až 45 let. A to jsou zákaznice, které nežijou jenom v onlineu. A ten online umějí používat, pracují s ním, ale ten offline kanál ukázal, že prostě je umí velmi efektivně zasáhnout. A my na základě tohohle jsme začali dělat i další aktivity. Zlepšili jsme vlastně systém vratek, který dáváme, pardon, vratek vkladek, což jsou prostě promo materiály o rozměru A6, který dáváme k objednávkám a velmi skvěle nám tam funguje jako téma. Dokážeme tím propagovat prostě online výměnu, dokážeme tím propagovat nějaké jako nové možnosti a ty věci s tím spojené. A zároveň jsme začali vydávat tištěný magazín, který vychází dvakrát do roka. A ten magazín vlastně dáváme jak k objednávkám, tak ho i vybraným zákaznicím zasíláme. A ten nám taky výrazně pomohl v tom, že prostě jsme čistě e-commerce firma, ale jednoduchý magazín s nějakým prostě zajímavým obsahem, tipama, radama a samozřejmě produktama dokáže na ty zákaznice skvěle fungovat.